Gabriela Staňová a Báster z Baldur. Návazné velké skakování jedna chyba, tedy 4 prstné body, čas 31.13. Jako další pátá dvojice pořadí Ladislav Vachutka a Wendy H. Připraví se Best, Romeo, Simplex a Country Club. Bychom mohli tam nahoru do restauračky, že? Mm-hmm. Ale... Tak nám na peníze a půjdeme tam sami. Nemůže se rozjet, protože se rozjel, tak skočí ten officer moc daleko. A pak mu nevyšel ten komand. Takže byl roztáhnutý a zhodil se. Ladislav Vachutka a Wendy H. jsou rozeskakování.